vedení Slávie se svými vlastními fanoušky, tedy s některými, především z tribuny Sever, měla proběhnout děkovačka po zápase s Bohemkou, ale už dopředu ti někteří fanoušci dali najevo vedení klubu, že ta děkovačka neproběhne, taky neproběhla u tribuny Sever, tak se to celé přesunulo před tribunu Východ. Čímž se ptám, Láďo, tebe jako třeba fanouška, i když ne fanouška Slávie, jestli by to nebylo spravedlivější, kdyby to rotovalo, jo? Teď byla na řadě tribuna Východ a teď proti Kluži by to byla tribuna Jih a pak třeba o víkendu nebo až bude hrát Slávie doma, tak tribuna Západ, že by se dostalo i na ten Západ. Tak já se pokusím to okomentovat tak, protože já, když jsem tady byl naposledy v tomhle tom pořadu, tak jsme tady řešili, co se jakoby se fanoušků týče a tak dále, tak je hezké, že mi dáváš takovou otázku, aby mě to zase dali potom všichni sežrat. To se nepochybně stane, ano. Což se nepochybně stane, když ti na ní odpovím a já ti na ní neodpovím, protože to není můj klub, nejsou to moji fanoušci a já tomu klubu nefandím, nechodím na ty zápasy, nevím, proč bych měl rozhodovat, jestli se to má střídat nebo nemá, ať si to rozhodnou v Edenu. Tohle si myslím, že je škoda, že tohle vůbec slavističtí hráči vidí, nebo je tam někdo ukazuje prostředník, to si myslím, že jako jsem to viděl poprvé, tenhle záběr, tak jsem trošku z toho jako šokovaný. Přijdeš mi zatím jako nesmůj dneska. No. Tak když si to v politice bylo si jednička, takže v pohodě. Tak to asi jo, ale musí to vykomunikovat, to je celý. Tak nevím, jestli se mám ptát Jakuba, což je prostě skalní Spartan, že jo? To je jako... Máš na to nějaký názor, který chceš prezentovat? Já nevím, já do té situace taky jako nevidím, vlastně bych se přiklánil k tomu, co tady říkal jako Láďa, jak si to vyřeší, ale samozřejmě je pochopitelně smutný a kdybychom to měli praktikovat na každý klub, když Slávie prostě vyhraje 4-0, aby potom její fandové prostě ukazovali prostředníčky a byli nespokojení, když ta Slávie teďka hraje jako nejlepší fotbal v české lize, ty jako ty fanoušci mají být úplně nadšený, jako co máme říkat my teď. To řekl dobře, ty vole, teďka. Tak Martine, ty jsi tam nějak vnímal to, že ta atmosféra je jiná, než třeba jsme na Slávii zvyklí? Já jsem se rozděl po zápase, že říkali, že ta severní tribuna nefandila, jsem z toho nevšiml vůbec. Fakt ne. Ne? I tak tam byl docela racho. Tam tak je pravda, že samozřejmě mnozí fanoušci fandili. Jo? Přesně i na té tribuně mnozí fandili. Zpětně jsem si, když jsem to slyšel, tu informaci, tak jsem si to uvědomil, že to vlastně tak bylo, ale při zápase jsem měl starosti. Nejprve jsem chtěl vyhrát a pak jsem nechtěl dostat 5, takže pořád jsem měl co řešit. To se povedlo, ale. To se povedlo. Ten druhý cíl byl splněn. Druhý dílčí cíl byl splněn.